Zdravím všechny fanoušky kanálu Kroboček, všechny fanoušky hry SnowRunner, řidiče, řidičky, hráče a hráčky u další epizody ze SnowRunneru tady na kanále Krobot, jedu jak ožralej. No a my jsme na mainu, konkrétně oblasti Yellowstonský národní park Yellowstone, jestli to říkám, nebo les. A přede mnou jsou poslední dva úkoly. Jeden úkol, záruka kvality a jeden závod. Pustím se do toho a jsem zvědavý, jestli to dneska zvládnu, protože nebude to úplně tak jednoduchý. Pro mě byly nervy jenom sem přijet, ale pojďme se mrknout na to, co znamená záruka kvality. Moje práce je nestandardní, ale jsem ochotný ti dobře zaplatit. Moji kolegové nainstalovali u řeky detektory kvality vody, akorát nepřemýšleli nad tím, jak se k ním dostanu, až roztaje sníh. Takže třeba nám pomůžeš. A máme oběd 4 body. Není to až tak hrozný, jeden, druhý, třetí, čtvrtý. Já mám tady zigze, takže vezmu jeden, snad přejedu i na ten druhý. A pak bych případně vzal tady... Uvidím. Mám tady Urala, tak jestli bych s tím zajel potom na tady tyto dva, mohl bych to tady sfouknout, půjde to. No, jsou tady nějaký skoky, pojďme se soustředit na ty body postupně, takže máme první, fajn, bezva, prima, no a druhá potom bude, druhý úkol bude potom ten závod, který je sakra po čertech těžký. A až to dneska doděláme, tak budu mít main hotovej na 100%, což bude super, a budem čekat na Tennessee, na mapu Tennessee, závodní mapu Tennessee. Tak, jeden bod jsem vzal a zdá se, že i ten, jo hele, tak ono to z toho vrchu vypadalo tak nebezpečně, ale tady je průjezd, ty brďo, jak z Brna do Prahy, jo. Ach jo, zklamalo trošku, já jsem se, že se tady ukážu, že předvedu nějaký jezdecký schopnosti a tady přezvedu akorát tak velký kulový. Tak, takže dva máme. Já to stejně ale chci dostat na druhou stranu, protože, no hele, vlastně nepotřebuju to dostat na druhou stranu. Pojďme zkusit teda z té druhé strany to dát tím Urálkem. Pojď sem, kámo. Urálek tam je, no, má trošku pérování úplně ne v pořádku. Hodíme tam náhon na všecky. Mrknu ještě do mapy. No, tak toto se asi sjíždí. No, ty, ale i když já už jsem něco objel. Mohli bychom to tady normálně na tvrďáka. Hele, na tvrďáka řidiče, když mě to nevyjde, tak se vrátím s tím zigzem, že jo, to se můžu vrátit vždycky. Tady už mám stejně to pérování skoro odvařený, takže při nejhorším to odvařím ještě víc. Toč. Ale jak jsem říkal, ono, toto není ten nejhlavnější úkol, který dneska budeme dělat, protože ten závod, na který se chystám, jo, je to závod, pozor, opravdu je to závod, má 20 minut, tyjo. To už je skoro jak rally Paříž-Dakar. Tak. A tady se tak nějak jako jdu naprudko vrhnout do toho sjezdu. Co tady je, čověče? Tady z toho... Jo, to je, tady jsou klády. Aha, ty jsem vůbec nepotřeboval. To jsem vůbec nepotřeboval. No, tak to je hodně, hodně ostřácky. Ale já vidím tady tu cestu. Brzda. Brzda, toč. Ne, nepadej, dobrý. Dobro, no, tak to půjde. To půjde, jsme tady. A jsme tady. Nazdar, babi. Tak, jo. Hele, kdo se bojí, nesmí na main. No, tak to bylo hodně lišácky, čověče. To bylo hodně lišácky. Takže to máme bod D, B, A, OK. Ještě, že se ty body nemusí objíždět přesně podle pořadí, tyjo. Jo, tak toto bylo hodně dobrý, čověče. Tady se ukazují ty desítky, stovky hodin naježděný ve SnowRunneru, jo. Tady prostě vidíš, čteš ten terén. Co tady jsou? To jsou houby? Ne. Nějaký kytky. Myslím se, že tady žijou, že tady rostou kuřátka. No, ještě jeden. A lalala. Ulala. Ukec. Nekecej, ale mě to spadlo. Tak,
Záruka kvality 2650 peněz 160 expu přijímáme a když půjdem sem, tak mám 51 50, 98% chybí mě jeden jediný poslední úkol a to je ten závod. Don na 100, main bude taky na 100, tady mi trošku ten Amur, jako tam mám ještě práci, Wisconsin na 100, na Yukonu jeden úkol, na polostrov kola 3, Timer na 100, Aljaška na 100, Michigan na 100. Celkem momentálně mám 577 z 590 úkolů, tož je slušný. No a ten main měl teda dohromady 51, někdo jste se mě to na to psal, ptal, on hledá v komentářích. Nevím, jak tam dostat tu svoji ikonu, že takhle já vůbec nevypadám. Nevím. Tak, a mě by vlastně zajímala jedna jediná věc a tam já se nedostanu. Nedostanu se tam. Pojďme na to, co nás teda čeká a to je záhadné monolity. Úkol se pojede v noci, my se známe, to je fuk, našel jsem poblíž pár divných monolitů, vezmi si můj přívěs a všechny je oskenuji, instaloval jsem tam detektory. Udělej to v noci, dokud jsou ty monolity aktivní. A hele, bude to hodně dlouhý. Bude to hodně dlouhý. Doporučím vozidlo Scout, tady mě... Čekaj, jak se tady přepnu do toho... Tak, tady. Tady mě není jasný, jestli to musím jet s tím Scoutem, nebo jestli bych to mohl jet i s jiným autem, ale je podle toho, co tady vidím, jako že to je na kulu, tak to jde asi fakt jenom za Scoutíka. Tak, takže já toto mám vzít, počkej, ne, musím si napřed zapnout úkol. Tak, toto přijmout. My to pojedeme v noci, máme si vzít tady ten přívěs, podle mě. Jak to je? Vypadá to, že to tím Fordíkem teda nepůjde a proto si beru tady náhradu. Dovezu si to tam pěkně, já jsem si to sem totiž přivezl. Páč to... Jenom s tím Scoutíkem jedcem už by mě stálo nějaký ty nervy, takže jsem si to na pohodu dovezl tady se Zigzem. On se ten Zix tady možná ještě bude hodit. Jako. A tímto by to už teda mělo jít podle mě. Nevím, proč to tím Fordem nejde. To mě jako moc hlava nebere. Já doufám, že to je jenom problém toho, toč, že to je jenom problém typu toho auta, že to není ještě někde jinde. Tak, stůj. Ještě trošku dopředu. Stůj! Tak. OK, teďka dáme dolů. Jo, takhle, já jsem o to přišel, jak to je. Takže toto dáme dolů. Vyměníme auto. Vybalit náklad, tak. Vyměnit auto. No, teďka... Teď tady s tímto. Tak si jedem. Jo, perfektní, kamaráde. Perfektní. Už jsem utratil 120 litrů, jako... pozor, tam je to trošku rozkotačený. No a pojďme to teda vyzkoušet tady s tímto. Dám tomu ještě druhou šanci. A to bude mazec, teda. S tímto to bude mazec. Ale ten International je asi jako jeden z nejlepších scoutíků, co tam je, takže by to mohlo jako v pohodě nějak jít. Já jsem si myslel, že si to zvládnu tím Fordákem, páč to ten by samozřejmě měl podstatně pozor. Podstatně lepší průjezdnost, ale uvidíme. Hele, kdo se bojí, nesmí na main. To jsem říkal už na začátku této epizody a stále to platí, tam na tom se jako pochopitelně nic nezměnilo, no toto asi bude, toto bude asi ten problém celého toho úkolu, jo. Protože se to prostě takhle bude bořit. To bude, no. Zkusíme to vzít tady. Jo, takhle, ono to ještě bude skákat. Aha. To už jsem asi tomu odvykl.
Tak pojďme po cestě, no, to bude možná jako lepčejší. Tak, tady zabřízou hnedka doprava. A takhle, abychom si udělali v tom jasno. Já ten úkol určitě nejedu na čas, jo? Já jedu jenom se ho zúčastnit. Ty blávo, pěkně to skáče. Tak. Takže teďka... čerta, ten je nějaký rozkotačený. No to mě neříkej, že to za toto půjde zapojit a... A za tamto to nešlo. Co to je za blbost? No tak to se... To mě teda jako podrž. A tady nemám dělat nic, jo? OK. No, fíha, nekecej, takže jedem sem. Tady to nejde projet, sem. Tady, jo? To je první. Druhý je až tady nahoře. Jak tam vyjedu? Potom teda pojedu. No hele, necháme tam zatím první. Jako vůbec, nějaký čas hoší. Tak to jako zapomeňte. Já to... Toč. Já to opravdu... Na čas to teda nejedu, tyjo. A už vím, proč to chtělo 20 minut. Co bude jako na dlouho. Takže to ještě to moje video bude trvat teďka 20 minut. Nekeci, no. To nekecám. A to doufejme, že nespadnu, jako jo. Protože jak spadnu, nevím, co se stane, jestli můžu nebo nemůžu se přesunout. Ty bláho, do jiného auta. Tak to je mazec. Poslední úkol a ten jsem si teda vybral. Tady jedu doprava dolů, jasný, ale musím to obět. A nejhorší je, že tam najedu, ale nevím, jak vyjedu. To jako už teďka vím, že nevím. Tyjo. No nekecej. No ale je to aspoň pořádný úkol, takhle ty úkoly mají vypadat pro nás snouraňáky. Tak, a co to teď udělá? Bude chtít, abych něco dělal, nebo to... Jo, toto mě bere jako, že to mám... Že to mám vyřešený. Tak a teď bych to mohl vytočit. Jsem se tak soustředil na to otáčení, že jsem ani nemluvil. Tak, to máme. První bod máme. No a pro ten druhý asi, jestli si to dobře uvybavuju, musím jet rovně. Jsou celkem 4. Mrknu, kde je ten zbytek, no. Tak, takže sem. Semka, tady. A tady, hele, jako takhle já pojedu úplně na kliďánka. Tady to asi nevyšplhám nahoru, nechci kecat. Možná jo. To by bylo jako hodně fajn. Pak bych to mohl vzít, jo, tak to ještě zkusím. No, to vyjedu. Jedem, jo. Jsem trošku ztratil času tím... Jo, takhle, tak to asi nevyjedu. Ty bláho, nekecej. Počkej. Tady jsem chtěl víc doprava. Ale to už je moc. Takhle. Přesně takhle. A teď nic nevidím. A jeď. Já jsem si vzal hodně jako odvážnou cestu, ale on to vyjede. On to vyjede, furt můžu ještě zmenšovat ty převody. Zaber. Jedem na čas. Jo, i když jsem to vyrval, ten stromek, tak mě to pomohlo. Dobrý. Tak to by bylo.
Tady jsem si to hodně zkrátil, myslím si, že jsem našetřil nějaký čas. A hoši, můžete mě posílat do komentářů, to by mě zajímalo, jaký jsou vaše reální časy. Já už samozřejmě taky budu vědět. Tak, tady je to sem, to je jasný. Projedu to tam, jo, projedu. Může jet přes automat. Tak, je, pozor! To jsem nečekal. Takže tady musím objet ten... Tady za spařez, co to tady dělá. Tak jo, To jsem opravdu nečekal. A tam jsou svodidla? Nejsou. Dobře. Taková malá... nešťastná... chybka. A tady doprava. Fíjo. Byl rigolek trošku. Kolik máme? 80 litrů paliv. A tak tady to bude... Tady to bude hodně na navijáky. No, tak tady se budem trápit. Doslova, já potřebuji tady na tu pravou stranu. Fíha, tak to teda mě podrž, tyjo. Budem tady muset trošku jinak zanavijákovat, už to vidím. Tak pojď. Pojď ho. Tady, teď se už chytnem tady. Nevím, jestli jedu správně, protože... Ty bláho, nekecej. Ty jo, tak to je drsňárna. Tady jako fakt nevím, kudy jako měla ta cesta vést. Tady bych mohl ale pomoct si, samozřejmě. Takhle, a možná nevím, jestli si pomůžu. Asi jo, asi jsem si trošku pomohl, minimálně teda jako jedu. A jedu, tak žiju. Jo, už to, vytáhni, pěkně svítí ze zadu teda. Toho jsem si nikdy nevšiml, že on tak jako celkem pěkně svítí. Tak, zaber, tady to někde bude. Nesmíš spadnout. Tady doleva. Jo. Zaber. Tak, tady je další bodík. Takže máme dva. Po mezičas je dobrý. Tady si myslím, že jsem to mohl vzít vrškem. Hele, nejlepší to bude vrátit se zpátky na cestu. Teď už by to mělo jít v pohodě. Přes benzinku zpátky, tady má nahoru, tady má to věru takhle dokola. Jo. Hele, vůbec si nebudu dělat z toho nějakou těžkou hlavu. A vrátím se úplně stejně tak, jak jsem sem přijel. To mně přijde jako nejjednodušší. Stále teda doufám, že když se převrátím, že se nic nestane, jo. Že můžu, doufám, přesednout do jiného auta. A normálně se zpátky zase... To by byl závod do naší SnowRunner Rally, kamaráde. To je výzvička. Teď jsem se lekl, ale dobrý, že mě to bude padat dolů. To by byla výzvička teda tady toto. Nemůžu se chytnout tam toho, můžu se chytnout tady tohoto, tak to by šlo.
Tady bude potřeba tady toto. Jasný. Já ho nemusím jako mít neustále zaháklej ten přívěs. Ale hodilo by se to. Nepůjde to chytnout? Tady nepůjde. Toto půjde tady. Tak jdem. Ty bláho, to je pevný strom. Kolik mám? 51 litrů. Vyjedeš nahoru? Jo. Tak jo. Hele, jestli jsem se dostal až sem, tak už bych to teďka měl dát. Protože to, co si pamatuju, co mě tam čeká, tak už by to měla být jako pohoda. Oproti tomu, co jsme zatím jeli. Já jsem tam žádný záhadný motivy teda neviděl, OK. A to už jako čertovém, jo. Úkol zní jasně. Oskenuj záhadný monolity a nestarej se o víc. Za každou cenu. Pomalu, pomalu, pomalu tady. Hlavně to tref na benzinku. Já ani nebudu zkoušet, jestli můžu přesednout do jiného auta. Brzda, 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 brzda. Ale myslím si, že ne, že to by byla hloupost. Tak. Tak a jedem dál, takže tady doleva. Jeden mostek, druhý mostek. Zatím jako čas docela dobrý. 11 minut. Na 2 to bys, jako za 16 to nebude určitě. Ale snad se vejdu do těch 21. Jedu správně. Jo. Epizodka se nám trošku natahuje, ale zase si užijem tu poslední epizodu, jo. To jako má něco do sebe, samozřejmě. Tak, pomalu, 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 kamarádko, pomalu. Ty bláho. Dobrý, v pohodě. Pěkně ses do toho jako rozjel. Zas oceňuju, že je to třeba tady jako vynucený jet v noci. To mě zas přijde fajn, protože já bych tady jinak v noci prostě nejel, jo. Ale takhle musím. Což je dobrý. Tady jsou nějaký klády, kdybych ještě potřeboval. Jakože už asi nebudu potřebovat, ale... Toč, toč, toč. Tak. Doufám, že to vytáhnu. A že nespadnu. Ono ještě mám kus před sebou, tyjo. Asi. Děláš se mě srandu. Ale na tom bahně už to pojede. Tyjo, co to máš za herku, ten přívěs skenovací. Já teda nevím, jestli tady nejedu špatně, no, jedu. Tady jsem měl jet takhle. To jsem si myslel, já už jsem se tady několikrát takhle napálil. Tak, a doleva. Tak, zaber, zaber. Pane řidič. 113 litrů, něco mám ještě nahoře, takže to je v pohodě. To je jízda, tyjo, to je jízda. Ještě bych mohl jít odsud, ne? No tak ani náhodou. Vezmu to tady oklikou, doufám, že jedu správně. Tak, tady hnedka při pravé straně. Tak. A nahoru. A zdá se mně, že se budu potřebovat podívat do mapy. Určitě. Tak.
Myslíš si, že to dám tudma? Je to kratší. Tutově. Takže, hele, sakryš. Takhle tady přes to staveniště, tak a jsme tam. Takže tady doprava. Čas neúprosně odkrajuje další a další sekundy. Tak, tady doleva. Musím říct, že když o tom tak furt přemýšlím o tom úkolu, tak se mně líbí, že to je tak jako vynucený, že to musíš jít takhle a takhle. Což je fajn, opravdu je to fajn, tak. Já to musím vzít hnedka doleva. Neprojedu sice ten trigger, ale dám si to tady takhle. Doufám, že to tudma půjde. Že to tudy, kudy jsem si to naskládal, projedu. Jo, úplně. Ono to z té mapy nevypadalo, ale nakonec tady dobře. Dám to na automat. Jo, je to lepší. Tak, to máme třetí bodík. Teď už by to mělo jít jako hladce. Pojď. Tak. Takže kudy tudy dolů? Tady má podle mě cestička. Tady to zkusím projet, jo. To bude jako hodně hororový. Já doufám, že to zvládnu. Tady. A kam mám jet? Semka, to je úplně na pohodu. Tady se musím dostat tady na tu cestu. A stále po cestě. Až semka. A tady nahoru. A možná bych mohl už tudy. Tak, dobrý. Teďka už jsem měl být v cíli podle nich. No, nevím, jestli to chci jet tudma dolů. Asi jo. No. Tak, a teď se musím hodně rozmyslet. Mrknu ještě do mapy. Protože... Musím je teda hodně vlevo. Tak, když pojedu hodně vlevo, tak to dám. Jinak tady zapadnu a je po úkolu. Už se mě to tam boří, ale zatím dobrý. Ty bláho, teď jsem se trošku lekl. Jsou tady stále stromy, což je dobrý. Jak tady budou stromy, tak to projedu. Teď bych měl přijet na druhou stranu. Je tam ta břízka, to je se chytnu, když bude... Dobrý. A jestli se dostanu na cestu, tak už to udělám. To jsem se dostal. OK. Stále, kluci, můžete napsat, jaký čas jste měli. Mě by to fakt jako zajímalo. Protože si myslím... Nechci úplně teda jako vás zhazovat, nebo to jsem řekl škaredě. Úplně si nemyslím, že jsme takový masochisti, že bychom si toto jezdili na čas, jo. To jestli někdo takovej je, tak hoši klobouk dolů. Já to jedu fakt jenom na to, abych to dojel. To je po čertech těžký úkol. A hlavně jako, řekl bych, těžko opakovatelný. I když, teď jsem se rozjel, začínám... Ne. A sundal jsem úplně nohu z plynu. To vůbec nestojí za to, abych se tady někde tyjo vysypal na poslední fázi úkolu. No už to mám jenom 130 metrů. Pomalu. Jsem 130 metrů od konce všech úkolů na mainu. Pozor. Tak, tady pomaličku. Zaber. Tady to bude někde doleva. Tady. Už to vidím.
Tak a pomalu, opatrně vidím trigger, jsou 20-30 metrů od konce na mainu. Tady vidím, tady už monolity vidím. Kde to je ten dom? Takže se mám zase vrátit, to si děláte ze mě srandu, kluci. Tak to je drsňácký, kámo. Tak to je hodně drsňácký. Ne, počkej, cenka to tady mám dovést. Ne, jo, v tím se fakt jako mám vrátit zpátky. No nekecej. Tak to je hodně drsný teda. To nemohl nikdo udělat za 20 minut. To nikdo nemohl přece udělat za 16 minut, tak ještě jo. Abych byl úplně přesný. Tak toto je tam asi jako tak, jak jsem si doteďka, jak jsem doteďka o tom úkolu mluvil, že dobrý, že je fajn, tak toto mě tam přijde teda úplně zbytečný, jo. Abych se přiznal. No tak teďka tady někde spadneš, tak to budeš chtít dělat od znova celý. Hoši, nejsme přece žádný masochisti, to u toho se musíme bavit, ne se trápit. Kdybych to nedal, tak bych se jako fakt jako už trápil teda. Pomalu, brzda, brzda. Já nevím, jestli... Asi to nešlo přejet po vodě. Musím se tadyma vrátit, ale nejhorší je, že se budu vracet tudyma, co jsem přijel, jo? To není ani žádný objevování nové cesty. No dobře. Radši na půl plynu a nevyklopit to, než tam být první, ale třikrát překlopený. To byla blbost, že? Co jsem řekl? Pojď. Pojď, Monolízo. Tak. Jen tak mimochodem, jde dotankovat. Jo. Nazdár, kluci. Vidíš, jak se to tady hodilo, ten přívěs? Neodvážej nikdy, když nemusíš, tak neodvážej. Tak, já to dojedu ještě za dne. Hele, pomalu na půl plynu. Tak 30 minut to už jedu, jo, ten úkol. 30 minut, takže dnešní epizoda se nám hodně, hodně natahuje, to jsem nečekal. Já jsem si myslel, že to dám za těch 20, kecání předtím 5 minut, takže 25. Ale že se budu muset vrátit zpátky ke Carterovu domů, to jsem nečekal. To jsem nečekal ani v těch nejdivočíších snech. A to už jsem si to tam odpočítával, jakože jsou 20 metrů od toho, jo. Od konce na mainu, tak to teda byla blbost. No, kardinální. Tak pojď, ale teď už se opravdu blížíme. Teď už se opravdu blížíme. Pomaličku. Tady sjet hnedka doprava. No a už jsou tady stopy, co jsem tady jel na začátku. Před začátkem tady toho úkolu. Tady vlastně musím jenom tady ten brdeček projet tím sněhem, to je asi to nejtěžší, co tady je. No, ono přesně. No hele, pojďme navijákovat, no, to. Takhle.
Aspoň si můžeme ten pěkně prohlídnout zblízka. Ten přívěs za světla. No, toto bude ještě, kámo, toto je ještě těžký teda, jo, protože já jako fakt jako... Ale jo, jede to, už to jede, ono to vypadalo. Jede to, to už se rozjíždí. Vezmu to po cestě, to mám jasno. Že mám pocit, že když jsem měl semka, tak to po té cestě jelo líp než po tom sněhu. Tak, automat. Tady. No, už je to kousek. Už je to kousek. Už je to kousek. Tak, pomalu. Tak to mě řekni, kdo toto dal za 16 minut, jo. Musel být sakra teda jako šaman. Pomalu, pomalu, pomalu. Máme to. Podle mě je to tady ten trigger. 29.08, hoši. Ukaž, kolik tam jsou ty nejkratší trasy. 18 minut. 18 minut. Jedeš sem, to je jasný. Jedeš sem. Musíš udělat totiž jinak. No ne, jinak to nejde udělat, jo. Aha. Totiž to děláš takhle, jo. Vracíš se pak tudyma. Takhle. Jasan, jasan. Odsud jedeš sem, dolů. A tady to projedeš takhle. Mhm. Tak se vracíš, nevracíš se tudy. Hele, to bych už neřešil vůbec, jako. Jo, vůbec bych to neřešil. Můžem se mrknout, mám 51 z 51, 100% na mainu, takže main je kompletně hotovej. Můžu si ho odškrtnout a mám 97% v 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Z 9 map mám jednu, druhou, třetí, čtvrtou, pátou, šest. Z 9 mám 6 na 100. Chybí mě v jednom, ve druhým a ve třetím. Takže u těch třech map bych mohl dodělávat. A ještě teda to, na co se podívám, tak je... No, hele, těch úkolů je hodně. 17. No, ono jich je strašně moc totiž na tom Amuru. Tam je 13 těch úkolů na Amuru. Tam bych mohl ještě jezdit, ty brďo. Tak možná někdy jindy. Každopádně díky vám všem za sledování, díky za lajky, za komentáře. Mějte se fajn a zatím čau.